příjemné chvíle u monitoru a obrazu internetového vysílání Cesty k sobě. Mým dnešním hostem a mým oblíbeným hostem je paní Podhorná a nebude to o něčem, o čem jsme už mluvili, budou to samé nové věci. Je to tak? Je to tak. Dobrý den. Máte tady sadu preparátů a tady dva úplně bokem. Ty jsou nejnovější? To jsou nejnovější, ano. Teď teprve přicházejí na trh. A mě zaskočila jedna věc. Já jsem si vždycky myslel, že borelioza je jenom jedna. A teď vy říkáte, že borelioza je několik. A lidi můžou mít zdravotní problémy a netuší, že je to kvůli borelioze. Je to tak? Je to tak. Povězte nám o tom něco. Ano. Takže já bych se prvně zmínila tady o těch prvních dvou, co máme nové. A to jsou právě preparáty, které jsou přímo na ty dnešní praktické problémy. A je to jednak na stres, že to má téměř každý tady z nás. A potom na pohybový aparát. Je to nazvaný stres a klouby. Ale chtěla bych právě dnešní den tak nějak se zaměřit na problém boreliózy. Já se setkávám čím dál víc s problémy, které jsou dosti obtížně řešitelné. A najednou člověk, když zkoumá, kde je ta podstata, tak zjistí, že vlastně tou podstatou můžou být právě problémy spojené s tou boreliózou. Já jsem tak nějak spolupracovala s těmi, kteří, dá se říct, jenom tady zjišťují a měří a pracují tady s těmi bakteriemi, boreliemi a tak dál. No a ti tvrdí, že asi 50% naší populace prakticky má boreliozu, buď to v klidovém stavu, anebo aktivní. Jsou podle tak nějak těch nejnovějších výzkumů tři hlavní druhy boreliozy. Ta první, Burdorferi, je prakticky zaměřená na imunitu a na pohybový aparát. No a dnes, když se podíváme na člověka, který prakticky má různé problémy, má vždycky s pohybovým aparátem a s únavou. A ta únava právě také se k té borelii pojí. Ovšem, čeho je nejvíc, tak je nejvíce problémů nervových a psychických a tak dál. A tam může být tak nějak jako hlavní příčinou právě druhá borelie karnými, která může prostě být příčinou, ano, tady těchto různých druhů problémů, ať už jsou to neuralgie, ať už je to únava, bolesti hlavy, migrény a tak podobně. No a když se podíváme dnes do těch mailů, které mě přicházejí, tak vidím, že prostě to má tak velká část lidí, že by bylo potřeba se nad tím tak nějak zamyslet. No a ten poslední druh, ten je zaměřený právě na kožní problémy a může být spolupříčinou třeba takových těžkých kožních problémů, jak jsou ekzémy a lupenky. A ono vlastně, jsou tyto problémy někdy obtížně řešitelné nebo vůbec neřešitelné. Takže důležité je prostě zaměřit se na tu příčinu. Já jsem vždycky při té své činnosti snažila se hledat, co je příčinou. Pokud máte příčinu, tak pak už můžete něco dělat. Takže proto ta borelie mě natolik zaujala při té mé činnosti a najednou jsem zjistila, že to, co po čem celý život jdu, tak by mohla být právě příčinou jako ta borelie. Ono u těch různých takových dnešních těžkých problémů, jako jsou různé ty autoimunitní poruchy, jako jsou různé prostě problémy s trávením, s pohybovým aparátem a tak dál, vlastně tak ta příčina se nějak tak neřeší a vždycky se jenom dají prostě prostředky, které tlumí ty vedlejší účinky. Takže si myslím, že tady ten výzkum celý by se měl zaměřit právě na tady tyhle ty problémy a na tu borelii, která tam může být příčinou. Ale předpokládám, že boreliozu nechytíte v nákupním centru. No tak většinou se chytne, jak říkáte, venku někde, ale dnes to není jenom od klíšťat. Dnes, jak už říkával kdysi Zentrich, že příčinou mohou být i muchničky a různí jiní hmyzové, tak on to doslova řekl. Jo.
Takže to můžeme takovým způsobem tedy jako získat, ale většinou bohužel lidé mají už někdy i vrozenou tu boreliozu, ale nabitou, která je v podobě různých cyst po orgánech. A ta, jestliže přijde nějaká nová nebo nějaké nové napadení, tak se probudí a pak to opravdu už způsobuje těžké problémy. Jestliže má někdo boreliozu, tak už jsem prostě získala od těch lidí přes ty maily, že vždycky je unavený. Je tam únava, protože ta borelie napadá játra. No a pak pohybový aparát. Ten hlavní takovým prostředkem, který může pomoci a který vlastně mě od počátku pomohl celé to, co dělám, tak nějak vybudovat, byl topol. Topol, který tinktura z pupenu topolu, který určitým způsobem tu borelii řeší. Ale jakým způsobem, nevíme nikdo. Jestli imunitu zvedá a ta imunita to likviduje, anebo přímo ty borelie likviduje. Čili pupeny z černého topole, jo? Ano, pupeny z černého topolu. Tohle to pomohlo už ne tisícům, ale 10 000 lidí. A prostě věřím tomu, že je to prostředek prostě budoucnosti, až to budou lidé čím dál víc využívat. A v těch našich mailech, co máme, tak je asi 1/3 právě těch lidí, kteří žádají pomoc při té borelioze. Dalším ještě takovým přípravkem, který hodně pomáhá, je štětka soukenická. Ono samozřejmě jsou v přírodě ještě další a ještě lepší, ale ty bohužel vyrábět nemůžeme, jako je křídlatka japonská. A nebo plyněk roční, za který dostala Číňanka Nobelovu cenu, ale vyrábět se nesmí. To je smutné, ale jak lidé zjistí vlastně, že mají boreliozu, musí jít na odběr krve nebo... No, podívejte, když lidé píší přes ty maily a vidím, že tam mají únavu, že mají pohybový aparát problémů a ještě nějaké ty další problémy, tak většinou teda je nabádám, ať jdou k lékaři. Ovšem lékař to zjistí jedině tehdy, když ta borelie je v krvi. To znamená na tom počátku. No. Ale jakmile už je zacistovaná, tak už prostě jako se to nezjistí. No a když tedy tu borelii má a když se na nás obrátí, tak první tedy použijí jako do té sestavy, která by ten problém měla řešit, tinkturu z pupenu topolu a nebo štětky. A pak tam dám prostředek, který očistí ten organismus od různých usazenin. Třeba ty klouby, ty bolesti pohybového aparátu jsou způsobeny usazenou kyselinou močovou a ta způsobuje ty bolesti na těch kloubech. A tam je takovým hlavním prostředkem jasan, z pupenu jasanu. No a zánětlivé stavy na té prostě celé soustavě tělesné může hodně pomoci olše, která je mohutně protizánětlivá, anebo třezálka tečkovaná. A třezálka tečkovaná, ta zároveň i prostě působí zlepšení těch bolestivých stavů. Jestliže je napadený nervový aparát, tak je třeba pomoci tomu něčím, co zkvalitňuje to nervové vlákno. A tedy je prostředek, který prakticky hodně pomáhá tomu, a to je bělotrn kulatohlavý. A ten by se měl při každém nervovém onemocnění používat, protože to nervové vlákno je třeba, aby bylo v pořádku. Dalším takovým prostředkem, který je vynikající právě u té boreliozy, tam, kde jsou třeba nějaké neuralgie, záněty nervu a podobně, je javor babika, který zlepšuje vedení vzruchu nervem. Je to všechno, to už si ty prostředky zhotovené z pupenu. Pokud má člověk nějakou velkou únavu, tak tam už je třeba jako se zaměřit na ty játra a tam prostě můžeme využít například jalovec, pupenu jalovce, a nebo artičok. To jsou takové dva prostředky, které hodně na ty játra působí sklidnění, pročištění, regeneraci. No a když jsou velké bolestivé stavy, tak je jeden z prostředků, který je jednak na bolestivé stavy, ale i na teploty, na víry a podobně, a to je vrba bílá. Taková směs několika těch nejlepších jako bylin a pupenů,
prostě složených do takové směsi je nazvaná Neurosan. Neurosan to už je taková směs, která velice pomáhá právě při různých těch problémech. Ovšem, to jsou tinkturky. Ale já jsem vždycky prostě chtěla něco, co by pomáhalo ještě dalším způsobem, protože lidé potřebují při těch onemocněních dneska hodně pomoc a tam ty tinktury ano, pomohou, ale ještě něco dalšího, co vlastně jednak zjistí prostě ty příčiny, zjistí stav organismu, že? A to už jsou přístroje, které právě máme v regeneračním centru a právě proto to regenerační centrum vzniklo, že tam už můžeme použít právě tu diagnostiku. Ta diagnostika je strašně důležitá. Už jsem se lekl, že mi chcete z toho utéct. Protože já se přiznám, já jsem tam byl, byl jsem nadšený z toho krásného regeneračního centra a tam mě právě proměřili a pak mi neřekla paní, že mám tohle nebo tohle. Ona mi dala sérii, sadu těchto preparátů, které mám postupně užívat. Ano. Čili nemusí se jenom jeden, že jo? Ale když je potřeba, tak třeba týden tohle, druhý týden tohle, nebo tohle s tímhle najednou, že? Ano, ale já to dělám trošičku jiným způsobem, že když máme třeba u té boreliozy, to vysvětlím, když máme tento problém, tak tam dám na původ třeba ten topol, pak na bolestivé stavy záněty třezalku a prostředek čistící. Jo. A jakmile ten prostředek čistící se vybere, tak tam už dám zase další prostředek, který pomáhá právě ty následky té boreliozy, a to je na játrech, jasan, na pohybovém aparátu, olše, vrba a podobně. Takže prostě ta kůra vždycky je složena z několika těch lahviček, které se využívají postupně, ale tam se mohou dvě, tři na jednou a většinou se lidé dostanou takovou kartičku, kde je napsaný postup, jak prostě ten problém dál řešit. Nejtěžší na tom je u těch lidí, že dneska lidé nemají čas, 2-3 dny, možná 4 dny to dodržují, a pak jednou zapomene, dvakrát, čili ty bylinky léčí pomalu, ale ano. Musí být dlouhodobé, že jo? Ano, oni prakticky jako fungují i trochu přes mozek, ano, přes psychiku, no a samozřejmě taky prostě tím obsahem těch látek, že takže fungují tak, ale většinou lidé se právě tak nějak upínají tady těm přípravkům tekutým, lihový, protože čaj je ještě prostě zase jsou trochu složitější, že? Jo. Příprava a tak dál. A tady tohle to nakapou do vody a vypijí to, nebo si to přímo nakapou na lžičku a použijí. Ale kdyby prostě to nefungovalo a kdyby prostě se to nepoužívalo, tak rozhodně těch 36 lidí, co máme, by nemělo co dělat. Jo. Tak, ale já jsem vás vyrušil. Vy jste chtěla něco povídat o tom vašem regeneračním centru. No, dívejte, to regenerační centro vzniklo takovým postupem. My napřed rostliny vypěstujeme v naší teda krásné ekologické přírodě, potom zpracujeme tady právě třeba na ty tinkturky, potom prostě to složíme do těch různých sestav a nabídneme lidem. Ale ono ještě zůstanou takové problémy, které nám třeba ty tinkturky až tolik, jako na ně nezaberou hned, takže se tomu dá pomocí různých přístrojí. To mě vždycky tak nějak hrozně zaujalo a to jsem chtěla tak nějak prostě těm lidem tímto způsobem pomáhat. Hlavně to je bez vedlejší účinku. A můj vnuk, ten mě řekl, babi, ale toto jsi chtěla, tady to centrum. Já jsem měla tak nějak představu ještě jinou, takovou nesplnitelnou, o takovém větším, že kde by zase opravdu byli těžce nemocní lidé a tak dál. Ale myslím si, že i tohle to může hodně pomoci. A právě tam je nejdůležitější ta diagnostika, protože jestli chceme něco řešit, tak musíme právě se zaměřit na to zjištění, jak ten problém v těle je, kde je ta příčina a tak dál. A tady mě právě oslovil ten ERI systém, který určitým způsobem z organismu stáhne údaje. A když vyberete těch 27 údajů, které jsou takové, bych řekla,
nejtěžší v tom organismu a které zrovna teda vztahují se k těm problémům, co ten člověk má. Takže za půl hodiny ten stav se o 10-15% zlepší. A opravdu zlepší. Já s tím ty zkušenosti mám a taky jednou, dvakrát týdně to využiju. To mě tady Anetka potvrdí. Pak dalším takovým přístrojem, který je pro nás velice důležitý, je salvie. Salvie je prostě systém, který může v tom organismu objevit různé zátěže. Bakteriální, virové, parazitální a tak dál. On má ještě další prostě možnosti. Například, když máme z těch našich tinktur třeba 5 na játra, tak on je schopen z těch 5 na toho člověka, která je nejlepší. Čili on má další ještě prostě funkce, ale tady pro mě je nejdůležitější, že dokáže zjistit právě ty zátěže, ať už ty bakterie, víry a tak dál, a třeba ty borelie. A pak už se můžeme zaměřit na likvidaci. A mě taky zaujalo hned na počátku, když jsme začali s tím, takže prostě přístroj, který prakticky likviduje tady tyhle ty zátěže zjištěné, a to je plazmový generátor. On je, prakticky pracuje na principu bezkontaktního přenosu frekvencí a je zaměřen, ty frekvence jsou právě na ty problémy, které jsou zjištěné. Čili on ty problémy řeší. A proto mě v poslední době zaujalo ještě něco, co vlastně je kombinací. Kombinací salvie a ty plazmy. A to je plazmový generátor Rifetech, který prakticky může určitým způsobem zjistit ty zátěže, no a pak se nastaví na ten určitý problém. Takže tam je ta kombinace, takže říkám, kdybych postavila to nové centrum, tak tyto byly ty přístroje jako první, protože lidé potřebují vědět, co mají za problémy. Ta diagnostika, ta je u nás obsazená, myslím, do konce prázdnin. Takže to právě je vidět, jaký mají o to zájem a jak vidí, že prostě jim to pomáhá zjišťovat. No ale musím dodat, že to regenerační centrum není žádná pastouška, že to je nádherná budova, navržena architektem. Už když člověk vejde dovnitř, tak to na něho působí krásně. Jo? Ano. A sice ten Brodek u Konice je kus od Prahy, ale když člověk odbočí za mýtem na ty okresky, tam je krásná příroda, ano. Takže než přijde k vám, tak se krásně naladí, vyladí, ano. A může na přístroje. Může na přístroje, no. Já jsem byla asi před 3 týdny na srazu a bylo to, oni už to byli 65. A já jsem říkala, že před takovými 30-40 lety přišel za mnou jeden spolužák a říkal, ty tady učíš v nejškaredší dědině na okrese. Já říkám, dneska se podívejte, je. A tak hned prostě na to zareagovali, že opravdu i té dědině tady všechno to, co máme, to přidalo hodně. Ať už jsou to ty zahrady, ať už jsou to ty budovy pěkné, tady to regenerační centrum. No a když se podíváme tam zezadu jenom na to regenerační centrum, kde máme prakticky tu výřivku s ozonem, tak je to takového něco pěkného a i celé to centrum. Že i ty přístroje, jako já si myslím, že je to něco, co má hodnotu. Působí to hned příjemně, když tam člověk přijde. Jo. A taky jsem si všiml, když jsme šli pak po dědině, když to řeknu spolu, tak si vás tam lidi velmi váží. Pěkně z dálky vás všechny zdravili. Jo. No, já taky většinu jsem z ní učila, víte. Jo, tak. Takže no. No, žáci. No, ale je to i cizí lidé, protože, anebo ti, kteří se k nám přistěhovali, dá se říct, protože těch je taky už hodně. A taky zaměstnanci, že jo? A zaměstnanci, no, jsou rádi, že tam práci mají, protože tam je těch pracovních příležitostí strašně málo. Ono, máme kromě tady těchto přístrojů spoustu dalších, které pomáhají řešit třeba problémy s pohybovým aparátem, nervové problémy a tak dál. Ale s nimi už pracuje moje vnučka Anetka a ta vám určitě o tom řekne víc. Tak, abrakadabra, a místo jedné paní Podhorné mám tu 2, ale to není paní, ale slečna Anetka Podhorná vnučka. Je to tak? Ano. A ta je specialista v regeneračním centru na kouzla a čáry techniky. Můžete nám něco o nich povědět?
Dobře, tak v první části jste vlastně mluvili o borelioze, což je problém, kterým i k nám do centra hodně chodí naši klienti. U té boreliozy to se většinou projevuje právě na pohybovém aparátu, na nervovém nebo na cévách. Obecně v dnešní době má hodně lidí třeba problémy se spánkem a potřebuje se sklidnit. Tak na takovou jakoby sklidnění organismu doporučujeme i klientům, kteří k nám třeba nechodí moc často a přijdou jenom na diagnostiku a chtějí si odpočinout, aby vyzkoušeli příjemnou termomasáž přístrojem Seragem. Je to fakt příjemné, na to se jenom položíte, byste to taky myslím zkoušel. Ano. A takové válečky vás nahřejí a uvolní. A ten přístroj má oproti klasické masáži velkou výhodu, že kromě toho, že sám nahřívá, což masér jako musí nějak dělat jinak, a ten přístroj to zvládá sám, tak kromě toho ještě funguje na principu chiropraxe, takže vlastně je to taková prevence vyřeznutí plotének, takže se dá používat i preventivně. Takže u té boreliozy je to super, ale i u jiných onemocnění kloubního nebo problémy třeba se zády, s nějakými spazmy nebo s něčím takovým, tak je to fakt velmi příjemná terapie, kterou můžou v podstatě kdokoliv podstoupit. Není tam moc omezení, kdo by to nemohl. Potom u toho pohybového aparátu ještě máme takovou novinku. Je to přístroj, který není vůbec známý. Jmenuje se to Schumannova 3D oscilační plošina a podložka, nebo podložka. Vlastně ten přístroj, jak je v tom názvu, osciluje. Osciluje na Schumannově frekvenci, což znamená, že vlastně tato frekvence je docela známá, je vlastně nejblíže zemskému magnetismu, to znamená, že Země vlastně, je to vlastně nejpřirozenější frekvence na naší Zemi. 7,81. Přesně tak. A tam nějaké, plus nějaké výchylky. A tím pádem jste v podstatě na té podložce uzemnění. Jo? Jste vlastně v souladu ze Zemí, takže kromě toho, že ten přístroj tou oscilací, která oproti vibraci má tu výhodu, že vlastně je pravotočivá a vodorovná, takže nespůsobuje nárazy ve středním uchu, tak kromě toho ještě způsobuje, navozuje relaxační pocit, protože jste v podstatě se souladu se Zemí. A kromě toho, že vlastně uvolňuje, tak zlepšuje i stav kloubu, prokrvení a uvolňuje právě třeba ty různé fascie, problémy, když je člověk hodně stuhlý, má problémy hlavně teda se zády, s pohybovým aparátem, tak ho uvolní. A to je podložce výhoda, že se dá různě cvičit, dá se na tom stát, sedět, ležet. Ta poloha v leži je velmi příjemná, u toho člověk si fakt odpočine. Jo, různé cviky, které třeba provádíte bez té podložky běžně, když se rozcvičujete, tak mají daleko větší účinnost s tou oscilací. Jo. Takže to je taková taky příjemná terapie. Potom ještě u toho pohybového aparátu, kdybych zůstala, tak máme u nás v centru, tomu říkáme, babička tomu říká Trilovit, to vlastně neurostimulační přístroj, jmenuje se to Denas. Je to přístroj, který je podobný terapiím, které se nabízejí v nemocnicích, ale jeho výhoda je, že nemá jenom jednu elektrodu, ale hodně těch elektrod. Když se na to tedy vlastně kopírují tvar páteře a myšních nervů, takže v podstatě ten přístroj zabírá celou část, jakoby zát všechny nervy, které jdou z myšního kanálu. Tento přístroj se používá hlavně na nějaké problémy neurologické, to je borelioza, často bývá právě napadena, ty myšní nervy bývají napadené, takže ten přístroj tak kdyby trošku sklidní. Jo? On funguje na principu elektrostimulace, kdy se v podstatě do mozku vyšlou z té části signály, že tam má docházet ke zvýšenému hojení. Takže díky tomu ten člověk potom je taky takový uvolněný, cítí se lépe a pomáhá to i navodit vlastně spánek. Takže je to taková příjemná terapie. Všechny tyhle ty terapie se dají opakovat několikrát týdně. Doporučujeme lidem, co k nám jezdí, tak třeba si u nás teda nenavízíme bohužel ubytování, není tam možnost, ale doporučujeme na někde v okolí si třeba zajistit ubytování a začít tou diagnostikou, nechat se proměřit, stavit si kůru, projít si třeba bylinou zahrádku, to je v těch letních měsících je nejhezčí a potom vlastně navštěvovat ty terapie. Jo, může se klidně ten člověk poradit s námi. Myslím, že kousek od vás je pěkný hotel, je tam golfové hřiště, že jo? Kořenci. Takže dá se tam ubytovat. Dá se tam ubytovat. Kousek je to.
Přesně tak. Takže jako tyhle ty terapie jsou fakt výborné právě na ten pohybový aparát, na takové sklidnění. Potom ještě u nás k nám jezdí hodně lidé, kteří mají problémy s cévami. To je taky běžné v dnešní době u starších lidí, ale i u mladších, po covidu hodně dobývají tyhle ty problémy. Tu máme taky terapie. Doporučujeme terapii Bemer. Jak vidíte, tak to je taková vlastně podložka, na které se leží a ten přístroj působí na cévy. Vlastně on vytváří kolem těla takové pole, které působí i na ty nejmenší cévičky a díky tomu, že se vlastně otevřou a po nějakou dobu zůstanou otevřené, tak vlastně jsou průchodné pro cokoliv, co do toho těla přidáte. Takže když si dáte třeba nějaké vitamíny nebo bylinky, tak má to prostě vyšší účinnost, když jsou ty malé cévičky, které v těle největší množství, tak když jsou otevřené. Takže to je taky taková hodně příjemná terapie právě na ty cévy. Na ty cévy, ale i na pokožku, to je výborná LED terapie. Těch terapií v Česku moc není, myslím si, že jenom 2 nebo 3. A kromě toho, vypadá to jako solarium teda, ale neopaluje to. Je to vlastně to opak solária. Působí to na cévy, na zlepšení prokrvení a naopak na omládnutí pokožky. Tím, že to zlepší mikrocirkulaci, tak to působí na zlepšení vlastně stavu pružnosti pokožky a i na lymfatický systém. A mělo by to působit právě, jak říkala vaše kolegyně, že to pomáhá i s hubnutím, když se na to chodí člověk dlouhodobě. Takže to světlo... Hubnou, mládnu, krásný. Přesně, takže úplně ideální terapie. Už se objednávám, no, dobře. Na takový byl dnes víkend třeba. Jo, taky na to potřeba chodit pravidelně, ale ta terapie je hodně příjemná. Kdybyste třeba vzali v zimě, to i na zlepšení vlastně imunitního systému a na dodání serotoninu do mozku a na zlepšení spánku. Takže si myslím, že ta terapie je taky hodně taková příjemná, zajímavá. Je to vlastně kombinace několika druhů světel, ale jak jsem říkala, není tam to UV, to je blokováno, takže to vlastně nespůsobuje stárnutí kůže. Čili v podstatě by to mohlo působit i proti depresím. Přesně tak. Pomáhá to právě i na zlepšení nálady. Vždycky, když z toho někdo vyleze, tak je takový nadšený, spokojený, uvolněný. Na ty cévy máme potom ještě terapii, to je taky teďka hodně známa. Olomouci dělali vlastně pokusy s molekulárním vodíkem ten během covidové doby. On působí, právě začal se používat na zlepšení činnosti plic a kapacity. O tom mají velké výsledky s tím, hlavně u sportovců, ale působí i na celkově na zlepšení prokrvení, na hojení zánětu. Působí to vlastně i v použití v anti-aging medicíně. A obecně je to takový velmi silný antioxidant, což v dnešní době je to velké téma a mělo být silnější než běžné antioxidanty. Ten vodík je bezvadný v tom, že se dá vlastně třeba i dělat vodíkovou vodu, dá se inhalovat, dá se použít i v tabletách, aby vlastně tělo jakoby samo s ním pracovalo a nebo třeba lázně ho používají i ve formě prášku. Jo. Dá se s tím pracovat různě, takže je to jako taková terapie, která je hodně na vzestupu. My u nás testujeme i nové produkty s tím vodíkem. Máme například vodíkové brýle, ty jsou taky super, ty si ženy hodně chválí na vrásky nebo na únavu očí. A potom ještě máme vodík do uší. To používáme u lidí, kteří mají problémy třeba s tinnitem nebo s nedoslýchavostí, tak to se dá taky použít i ten co jste říkala? Do uší. Tak můžete k nám přijede zkoušet. Takže to jsou takové terapie, které jsou ne tak běžné a neznámé a právě díky tomu, že jich máme více, tak v tom centru máme takovou kombinaci. Ty terapie se dají i různě kombinovat. Třeba ten vodík často kombinujeme s terapií s Seragem iFood. To je takový, jak vidíte, takový přístroj na nohy. To položíte nohy a tam pomocí několika druhů patentovaných proudů to působí na cévy a na nervy. Není to nějak nebezpečné, jsou to vlastně nějaké slabé proudy a působí to na zlepšení prokrvení a vlastně u neuropatii se to dá použít na zlepšení prokrvení a činnosti nervů, teda hlavně v těch nohách. Působí to přes plosku nohy, takže by to mělo vlastně stimulovat i nějaké akupresurní body a dráhy. Jinak potom ještě kromě té světelné terapie LED máme bodovou terapii Bioptron. Je to vlastně taky světlo, dá se to použít na určitou část těla. Používám to třeba na kožní problémy, nebo když někoho trápí třeba bolestí kloubů, cokoliv, anebo po covidu třeba na produšky to nahříváme, aby se zlepšila činnost právě těch postižených orgánů. Takže je možnost buď teda vyzkoušet tu
celotělovou světelnou terapii, anebo jenom tu lokální, pokud není důvod používat tu celotělovou. Borelioze, ale i jiné problémy napadají často právě ten nervový systém a způsobují to, že lidé mají problémy se spánkem. Obecně ten nervový systém nebo stres působí na člověka tak, že potom se třeba vypnou i nějaké další orgány nebo prostě ten člověk je unavený, má problémy a může to způsobit třeba i další věci. Takže už na začátku třeba, nebo když těle vzniká nějaká choroba, která způsobuje demenci nebo třeba už Alzheimerova choroba, tak je dobré používat Laxman ABS terapii. To vlastně jsou to takové brýle a sluchátka. Dá se to nastavit určitý program, který je právě buď teda na stimulaci mozku, takže na zlepšení učení, pozornost, paměť, anebo se mají nastavit naopak programy, které jsou regenerační. Ta intenzita, vlastně to jsou takové brýle, které svítí a nebo blikají, případně v kombinaci, a k tomu se dá nastavit ještě hudba, ale dá se to upravit, takže není to nějak nepříjemné, naopak to... To je, vždycky se to nastaví na to, co je potřeba, třeba na spánek nebo naopak relax. Takže to je taky taková velmi příjemná terapie. Poslední vlastně, co máme, tak to je spíš taková jako relaxační terapie, tak je to estetická lymfodrenáž. Jsou to takové kalhoty nebo bunda. A to si na sebe vlastně navlečete, takový návlek. A ten přístroj se postupně nafukuje a vyfukuje a tím vlastně stimuluje lymfatické uzliny a cévy a dostává z těla přebytečnou vodu. Spousta center má ty kalhoty, ale máme navíc ještě tu bundu, která je třeba hodně používají pacientky, které mají po onkologické diagnoze vybrané uzliny a natékají jim třeba paže, takže i pro ně je to vhodná terapie, ale obecně tím, že je to napsané jak je v názvu estetická, tak působí to i na estetiku, vlastně na celulitidu, na zlepšení nahubnutí a na zlepšení stavu pokožky, co to dá použít. Takže v podstatě, ale je to i na, má to i zdravotní efekt, je to i na zlepšení stavu lymfy a oběhového systému, takže v podstatě je to takový jako taky velmi přínosný přístroj. Anetko, vy jste zapomněla na jednu věc. Já jsem si tam u vás vyzkoušel, jak je to v rakvi. Vy tam máte medbed, ne? Ano, ledbed máme. To je ta LED terapie, o které jsem mluvila, to je tady ta. A ta vlastně, je to kombinace modrého a červeného světla. Jo, že si člověk vleze do rakve. Přesně tak. Na 20 minut. Ano, to je ono. A tam vlastně se pustí to světlo a to, jak jsem říkala, zlepšuje hojení zánětu a zlepšuje to prokrvení a i vlastně stav pokožky. Takže jo. Taková příjemná terapie. Teď se tady prodávají ty panely světelné, to je obdobná technologie nebo? Je to obdobné, ale díky tomu, že vlastně vy se do toho zavřete, jak je tady vidět, tak v podstatě to působí na vás ze všech stran. Působí to ze spoda, úplně ze všech stran, jo. Tím pádem je to účinnější daleko a rychleji se ten prostor zahřeje, takže to na vás působí teplo i světlo. Takže si myslím, že to je účinnější, navíc je ta kombinace červeného, infračerveného a modrého světla, takže by to mělo působit na různé spektrum zdravotních problémů a stimulovat to právě, že i jakoby navazovat příjemný pocit v těle. Takový jako... Jo. Má to jednu výhodu, jde to otevřít zevnitř. Přesně, což je fajn. Kdo by se bál, jako třeba já? Můžete si pootevřít, no. Můžu si to pootevřít. Tak... Já myslím, že jste navnadila spoustu našich diváků, že jsou to úžasné věci, ale ono není lepší třeba vám dopředu napsat, kdyby vám ten divák napsal třeba, že má zájem o tyto terapie, domluvit si termín, to určitě je lepší, než tam přijet a třeba mít smůlu. No je lepší určitě se dopředu informovat a případně si rezervovat termín. Na tu diagnostiku, jak říkala babička, jsou dopředu hodně dlouho obsazené, tak pokud by chtěl ten klient i tu diagnostiku, tak musí fakt dopředu. A na ty terapie je dobré buď si zavolat, napsat e-mail, anebo přes rezervační systém. A pokud neví, co je pro něho vhodné, tak může klidně zavolat a my mu poradíme. A musím ještě jednu věc prozradit. Není to drahé. Prostě ty ceny jsou dostupné pro každého normálního smrtelníka, nejsou to žádné exkluzivní ceny, desítky tisíc, že jo? Mm-hmm. Je to ve stovkách, takže i po této stránce je to přístupné pro všechny. Mm-hmm. Jo, anebo pokud třeba nechcete vyjet, ale někomu darovat vlastně jako pobyt v našem centru, tak můžete koupit dárkový poukaz a ten člověk si i sám vybere třeba. Máme buď klasické nebo vánoční.
protože Vánoce jsou za chvilku, že jo, to uběhne. Neříkejte. takže máme i takovou formu a spousta právě lidí si to hrozně chválí, že si můžou třeba, že mají volbu si vybrat o ten poukaz, co by sami chtěli vyzkoušet. Tak já vám moc děkuji i za naše diváky, protože to bylo velmi ilustrativní, informativní a doufám, že se tady nevidíme naposled, protože myslím, nejen babička, ale i vy už máte plány, jak to ještě rozšířit, to regenerační centrum o další prostory a přístroje. Takže děkuju. Tak já taky děkuju a určitě vás všechny ráda uvidím v našem centru. Nemusíte se bát, klidně se ozvěte, napište, volejte, anebo se objednejte přes rezervační systém. Jak říkal pan Kousek, ty ceny jsou, si myslím, slušné a pomůžeme vám s čímkoliv budete potřebovat. Tak já bych paní Podhorné i Anetce i vnučce poděkoval, jo, nejen za tu návštěvu, ale taky za to, co pro lidi dělají a jak lidem pomáhají. Sám jsem osobně toho dokladem. Jo, děkuji.